Thank you.
Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a vítám vás u dnešního streamu na Twitchi. Je právě 20.29 a my začínáme. A dneska si dáme další sandbox po včerejším Cities Skylines. Si dneska dáme další stavění a dneska to bude stavění věznice. Zahrajeme si na ředitele věznice a cílem je postavit takovou věznici, aby nám naši vězňové neutíkali, ale zároveň, aby byli spokojeni. My už jsme tady vlastně minule začali tak lehce na našem 1000minutovém nebo 16hodinovém livestreamu. Takže my si hodíme rychlost číslo 3 a máme tady zatím jenom pár takových vězňů, kteří jsou tady za nějaké padělání účetnictví, tady nějaký určitě bude za softwarový, praní špinavých peněz, pak tady bude určitě i za nějaký softwarový pirátství, kde skončíte vy všichni, který to rentujete, a tak dále, tady 3 roky, ty kokso, 3 roky, ty jo, prostě ne. Tak, my tady teda teďkon uděláme to, že jak můžete vidět, tak spoustu našich zaměstnanců začínají být unaveni. Cílem toho, aby naši zaměstnanci nebyli unaveni, je to postavit jim takzvanou odpočívárnu. Odpočívárnu bych chtěl začít stavět potom asi ty odpočívárny a ty další místnosti asi tady, aby tam mohli chodit, ale tady se chodí jakoby zvenčí, což je úplně jako, není úplně jako super, když tam musí chodit zvenčí, protože my potřebujeme, aby tam mohli chodit i naši strážníci, aby nemuseli chodit venkem. Ale uvidíme, když tak tady potom uděláme nějakou uličku, až bouráme kuchyni a budeme ji stavět někde větší a podobně. Takže teďkon si teda zatím uděláme to, že si tady vezmeme teda základy, uděláme tady cihlovou budovu, ale hlavně ještě předtím se podíváme, jak velká musí být odpočívárna. Odpočívárna musí být velká, kde odpočívárna, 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 odpočívárna. Nevidím odpočívárnu, nevidím odpočívárnu, nevidím odpočívárnu. Učebna, tady, klubovna, no to je jako klubovna, teďkon tady v té češtině, vole. 4x4 aspoň, takže... jaký ještě tam budeme dělat další místnosti? Další místnosti, které tam ještě budou. Kom přemýšlím, jak to udělat? Počkej, tady si dáme... 1, 2, 3, 4. Bychom tam mohli udělat ještě další kancely naproti, to je dobrý nápad. Uděláme to teda 4x4 zatím. 1, 2, 3, 4. Ale ještě přemýšlím... Neudělám to takhle, ale udělám to tady takhle. Takže to musí být jakoby 5, protože jedna bude zeď. Takže to bude takhle... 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 A kanclů ještě potřebujeme kolik? Správce věznice máme, účetního máme. Šéfa ostrahy bude potřebovat. Určitě šéfa ostrahy. Já jsem dal stavět zdi místo toho. Trumberové, hebněte, vole, jsem chtěl samozřejmě dát postavit tohle. No zatím postavíme takhle, uděláme tam jednu odpočívárnu a jednoho toho šéfa ostrahy a uvidíme, co dál. Tak, vchod tam dáme tady v objekty a bude tam pouze stav door pro personál. Aha, tady našli nůžky v tom. Mezi jídlem kontraband propašovávali. Samozřejmě to tady odhalili tyhle ty detektory, to tady odhalili všechno, co jde vlastně do věznice. Akorát je blbý, že jim musí furt odvírat. Ale až budeme mít za chvíli logistiku rozmístění, což bychom si klidně mohli dát zkoumat. Dáme zkoumat rozmístění, jo, na to potřebuje toho šéfa ostrahy do prčous. Jinak já vás samozřejmě všechny zdravím, všechny vás tady vítám. Je tady v tuhle chvíli 7 lidí, mý věrní, milovaní fanoušci z YouTube, takže čauky všem. Kdo by tedy nevěděl, tak především streamuju hlavně na YouTube, takže určitě dejte follow, nebo spíš odběr, a tady si dejte follow, kdo ještě nemá. Tak, objekty a tady dáme dveře pro personál. Tak jo. A odpočívá nám musí být aspoň 4x4, což jsme splnili, takže tady dáme tu klubovnu. A do té klubovny musí být také povinné vybavení. Široká pohovka a nápojový automat. A tady už tady odpočívá paní účetní, takže dáme tady objekty, pohovka ne, potřebujeme širokou pohovku. Takže dáme širokou pohovku, dáme třeba takhle dvě, aby tam stačila klidně jedna, oni jsou totiž blbouni, oni to nepoznají, že tam má jenom jednu. Sláďa CZ, já tě zdravím, vítej v Deimos Crew, chlape. Tak, tady dáme automat jeden. A to jim musí stačit.
Tak, ještě tam namontujte ten automat. Tak, máme odpočívárnu. Možná bychom si tady mohli kouknout na nějaký granty další, co tady máme ještě. Blok cel B, ten nás bude čekat příště. Nebo příště, jako za chvíli až. Zdraví a spokojenost vězňů. Postav ošetřovnu, najmi alespoň dva doktory, najmi psychologa, potřebuje kancelář. Ale psychologa kancelář tu nemůžeme dát sem, protože tam musí chodit potom vězňové. Takže to budeme muset vymyslet trošičku jináč. Návštěvní místnost, náprava vzdělání, klubovnu. To půjde. A to máme hotový už rovnou. Krátkodobá investice ne. No. Já bych to viděl tak, že kolik máme vězňů teďko? No, teďko máme 16 vězňů a tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 cel. A já bych to teda viděl teďko tak, že. Tohle to tady odzonuju. Šup. A tohle to tady, co je, tak přestavíme na recepci. To bude recepce. A ta recepce je taková výborná věc, že teďko, když nám vlastně přivezou vězně, tak oni ty vězni přijdou a ty vězně automaticky dovedou do cel, což je špatně, to my nechceme. My potřebujeme udělat to, že když přijedou vězňové, tak aby dovedli do recepce a udělali jim prohlídku tělesných dutin, kompletně prostě prohledali, aby nám tam netahli chlast, zbraně, nože a všechny věci okolo. Ano, prohlídku tělesných dutin, kdyby někdo byl nějaký tady jako nějaký sičák, který by chtěl taky, tak ho určitě do věznice můžu zavřít, jo. Já nevím, komu to dělá dobře nebo ne, pánové, ale tak nebo i dámy možná, že jo, co si budeme povídat. Takže kdyby náhodou někdo chtěl, tak řekněte, já vás zavřu ke mně do věznice. Tak, sranda musí být. Okidoki, teďkon tady dáme mřížovaný věře. Oxid Joe, já tě zdravím, nazdar vratko, zdravím tě, ahoj. Zdravím všechny, co jsou tady, čau všem. Ty ťáputy, ne? A kdy potom bychom mohli uklidit, tak. A teďkon z toho uděláme tu recepci, nebo jak se to jmenuje tady, schválně. To ani není počeštěný, koukám. Tohle to je co, ty vole? Housing multiple prisoners. Zajímavý, to je tady novinka podle mě tohleto. Ale my potřebujeme... Dívejte, jak se zase jmenuje, vole, v té češtině tady, jak je to pomenovaný. Kuchyň, skládka, ty vole. Hele, sorry lidi, ale tohle nejde. Tohle prostě nejde. To radši angličtinu, než tenhle ten hrozný překlad. Aha, tady je... Moment, tady je druhý překlad. To je ten správný český překlad. Ne ten originální a tohle to je jako mod, ten druhý český překlad. Já jsem se akorát teďka kliknul na tohleto nechtěně. A tohle je ten český překlad, co jsem chtěl původně mít. Aha, ono je tady několik, koukám. Jeden originální a dva mody. Tak sváně, teďka dáme ten a pak zkusíme ten druhý. Uvidíme, který to bude, protože tenhle ten, co tady je ten originální od hry, ten je fakt hrozný. No, to už vypadá líp, ale furt tady, jo, už je ta zadržovací cela, už holding cell, to je možná i ten překlad, který jsem původně chtěl. Tak, tady dáme recepci a na recepci musí být kancelářský stůl. Takže dáme sem kancelářský stůl jeden. A samozřejmě za kancelářský stůl dáme židli, i když ona by tam asi být nemusela, musela, hele. A musí tam být stůl. Ten stůl je důležitá věc v té recepci, protože na ten stůl oni pokládají všechno oblečení a věci, které tam jakoby přinesou, takže to uděláme takhle třeba, to by mělo i stačit, tady to nemůžu dát, už to jsem postavil blbě, ale to nevadí. Tak, zároveň tady dolů musíme prodloužit tuto místnost, tady co je tohleto, tady dolů takhle prodloužíme, co tam ještě chybí, jo, mi tam ještě nedonesli ty stoly. Dej mi, najmi si uklízečku, to právě teďkom budu dělat, neboj, uklízeče budu dělat, ale to nechvátá, ono jako, to jim úplně tak nevadí těm vězňům, ale oni hlavně potřebujou mít pocit domova. Takže jim uděláme to, že jim uděláme návštěvní
místnost. Jo, to je věc, která jim většinou chybí jako první, takže tady to takhle protáhnu dolů a uděláme jim tady návštěvní místnost. A teďko my jsme tady, jak tady říká správně, kdo to byl, Canvasku. Tak tady bychom mohli jako najít tu údržbu věznice, ten grant, jasně. Ale ježiši, to musím ještě odemknout přes byrokracii, to mě do prčic nedocvaklo. To bude další kancel třeba, takže, moment, tady teda teďko na údržbu, úklid, jasně, a teďko potřebujeme toho bezpečáka konečně. A to ještě teda v tom pádě musíme tady přistavět nahoru. 1, 2, ne, to jsem nechtěl zdi, proč asi budovu. 1, 2, 3, 4 a pátá bude zeď, takhle. Tak. Tady teďko zbourám tuhle tu zeď. Hou, tady hoši s tím docela hejbnuli. Tady teďko musíme udělat mřížovaný dveře, ty dáme třeba semhle, aby tam byl vstup. Když to si nejsem úplně jistý, jestli jsem udělal dobře teďko, no uvidíme. Takže tak potom uděláme nějaký vstup z boku nebo ze spodu, něco to ještě uvidím, tak. Budeš hrát i ten escape mod, ještě jsem ho nehrál, nemám ho vyzkoušený, nevím jak funguje, ale někdy se určitě zahraju. Vlastně od té doby, co to vyšlo do nové verze, jsem to nějak nestih hrát tuhle hru. Tak, zpráva incidentu, jeden pod zámkem, už se poprali, jo. Jeden vyčerpaných zaměstnanců, 6 rodin čeká na návštěvu, docela dost. Takže doděláme tu návštěvní místnost. A teďko, no tam nejdřív koupím ty stoly. Návštěvní stůl, nebo jak se to jmenovalo? Ty vole, jak se jmenoval ten stůl, doprčic. Nevadí, já tu místnost na zónu jako návštěvní místnost a oni si potom to, musíme to potom toto. Ono se mi tady zobrazí, co tam má do toho přijít. Tak je to návštěvní stůl. Tak jo. Jak ty stoly teďko rozendáme, když jsem to takhle blbě navrhnul. Hele, nenavrhnul jsem to blbě. Šup. Šup. A šup, to by mohlo stačit. Ještě tady postavíme teďko zeď. Šupajda. A bohatě velkou návštěvní místnost. Tady ještě dole uděláme rovnou parole potom, to taky bude dobrý. Tak, rovnou vememe i ten grant zdraví pohoda. A návštěvní právo, to ještě na tu klubovnu a ty další místnosti, to ještě musíme nechat chvíli ležet. Tak jo, elektriku tam zatím máme, tohle tady zatím klidně necháme běhat. A teďko tady dodělám tyhle ty kancly, konečně. Takže bychom tam mohli jim nechat protáhnout elektriku. Uděláme tady teda teďkon zdi. Pak tam dáme dveře pro personál. Ne, kartotéku taky, ta přijde za chvíli, kartotéka. A taky tam dáme teda rovnou. Šup, šup, šup. Koukám, že jednoho asi zabili ty vole přitom. A nebo ho propustili možná. Kde je ten stav, kolik jsme jich propustili? Jo, jedna věc z nich bylo propuštěno. Tak už jednoho jsme propustili dokonce. Ty kokso, to je. To nám to krásně jde. Teďko musíme vzít kancelářský stůl, ten šlehnout. What? Už. Teď šlehneme kancelářský stoly, židle semhle. Jo, Karvásku, já jsem viděl, říkal jsem, že vypadáš jak brácha od Justina Biebera. Jo, prčic, já jsem tady ty dveře dal blbě, jsem je zapomněl otočit, idiot. A stává se i v lepších rodinách.
To by mě zajímalo, jak bych do těch footer. Ho, tady někdo přišel, ten jeden vězeň přišel normálně s pilkou, viděli jste ho? Jeden má přišel s pilkou, tady jeden sičák. Tak, co se vám nelíbí, kluci? Clothing, oblečení, nebojte se, já vím, že smrdíte, ale prostě nedá se nic dělat, bench vám tady dát klidně můžu, bench vám tady klidně dám. Tu lavici vám tady takhle klidně nasážu, to není problém. Ale na oblečení ještě budete muset počkat. Čekat, objekty, demontáž objektu, tak. Super, máme tady kancliky, ještě je musíme nazónovat. Místnost, kancelář, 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 tady kancelář. Takže tady nazónujeme nový kanclíky a můžeme teda teď konečně najmout. Předáka můžeme najmout šéfa bezpečnosti a můžu dát jenom někam, kam vidím, tak předáka taky a psycholog ještě musí počkat, účetního máme, právníka ještě řešit nebudeme, tak teď konečně můžeme začít trošičku tady řešit, takže tady rozhodně uděláme údržbu pozemku a nejdřív úklid budov, potom údržbu pozemku, klonování, tady už děláme rozmístění, hlídky rozhodně a psy, to je hodně důležitá věc. Vězeňskou politiku můžeme taky, zdraví rozhodně budeme potřebovat, to můžeme zkoumat rovnou, protože vlastně toto jediný tykon zkoumá správce, tohle ostatně už zkoumají ty, kteřím to je přiřazené. Vzdělání klidně můžeme dát už taky připravit zkoumat, právo rozhodně můžeme taky. Vězeňskou práci si rovnou dáme vyzkoumat, daňovou úlevu nepotřebujeme úplně hodně velkou, že to je myslím na vývozy, že jo. A stojí dost docela, hodně moc. Extra grant máme, rozšíření pozemku nepotřebuju. Rovnou si tam můžeme udělat zpravodajství a potom i teda ten dohled, když jsme u toho. Vzdálenou kontrolu je docela drahá, ale jo, dáme si teda už teda tady zkoumat, i když tohle zatím nepotřebuju. A tohle zatím nechám bej, to ještě není tak úplně podstatný. Tak, tohle tu kancelář mám připravený ještě pro toho, pro právníka, jo, tu jednu. Tady teďkon by to chtělo někde vyřešit nějaký místo, kde budou mít vězňové. A už tady perou si části jedni. Ano, jste nějaký nevrlí kluci. Tak, teďkon by to chtělo vymyslet nějaký místo, kde budou mít vězňové potom takový ty různý klubovny a podobně. Kam to dáme? Hele, tady jsme u jednoho našli mobil, kontraband. A hlavně už by to chtělo, už máme rozmístění, super. Takže sem hledáme jednoho strážného, do recepce bude jeden strážný, v jídelně bude jeden strážný. A tady bude jeden strážný mít na starosti dveře. Tak, kolik máme vůbec strážných? 5, takže přikoupíme ještě dalších strážných. Začneme teď asi řešit blok cel B ještě. A s tím zároveň potom začneme řešit tu údržbu věznice a tu zdraví a pohoda. Blok cel B rozšířit na 50 cel, to nebude problém si myslím. Přistavíme tady něco dolů. Tady máme 16 v tuhle chvíli. Když to mě napadne, tak musím prodloužit moment. Takhle si to pauzneme, naplánujeme si to. Oh, velký zoom. Já si to nemůžu dělat úplně k tomu, protože oni tam budou potom se podkopávat. To já nechci, to je blbost. Tady to nemůžu udělat takhle hloupě. Takhle hloupě to udělat nemůžu. Ale co můžu udělat je, že to můžu přilepit tady k tomu hned další. To je fajn nápad. Já to tady teda rovnou zbourám tohle, co tady co je. Klidně i tohle. A uděláme další dva takovýhle bloky cel, co máme tykon tady. Vzal jsem to, prachu je na to si myslím víc než dost. Takže to děláme z betonu tohleto třeba. Jako nějak je to široký. 12. Takže teď potřebuji 11, protože jedna zeď bude společná. Tak. Takže takhle. A zároveň by to teda chtělo nějakou budovu, kde budou mít takový ty věci. Jako.
tu klubovnu a tyhle ty věci. A možná, že bych tady ještě nahoru mohl potom udělat jeden blok cel. Ale jídelnu budu muset přestavit potom někam jinam. Tady ta jídelna je hloupě umístěná, hrozně mrňavá. Že potom přestavíme jídelnu, asi i sprchy a tady bude ještě jeden blok cel. Tyhle, ten se tam vejde akorát, nevejde? Počkej, potřebujeme tam vstup, já vím, kluci, já vím, dáme tam vstup. Objekty, velké mřížované dveře, aby byly v prostředku, ale nějak jako. Jo, super. Ještě jsem si nevyzkoumal to klonování. Už se zkoumá klonování, to bude super, až bude klonování. Klony útočí. Jak je tady velký, co by se mohla přesně vejít, ne? Tak tady potřebuju. 10. 9! Kurde, tak tam bude prostě menší ulička. Tam prostě bude menší ulička, to se nedá nic dělat. A tady pípá nějaká bedna. Co tady pípá za bednu? Prohlídni to, co tam je? Pilka! Kontraband se tam pašuje, ještě jsem tady ty detektory dal. Tak jo, jako první věc musím udělat to, že jsem tady do těch cel musím dovíst vodu. To je důležitá věc, voda je důležitá věc. Neřekli byste to, ale opravdu nekecám. Tak. Dál, co tady musíme dovíst, je elektriku, taky byste neřekli, ale elektrika je taky důležitá věc. A tady dole přilepíme ty budovy, jasně, tady dole uděláme ty budovy na úklid a tak dále. To klidně můžeme natáhnout, ale nechci zdi, já chci budovu, tohle chci. Uděláme takový ty údržbový budovy a tak, to bude fajn. Aspoň se tudy nebudu prokopávat, sičáci. Kam až to udělám? Takhle to bude stačit. Song Request nemám zapnutý, nemám to do přes songy, přes Song Request. Mám to z normálně z přehrávače, to mané. Nevím, který to právě hrál, počkej, to kouknu. Tenhle? Nebo tenhle myslíš? Tohle je Remembering Her Face. A tohle to je Up Above. Jistě k tomu neřeknu, sám ty písničky neznám, jsou stažený z YouTube knihovny. Ale nemám to přes Song Request, tohle je nekopyrightovaná hudba. Na moment, tady dáme... A dáme tam asi zatím pro personál. Pak uvidíme. Tak. Akorát tady takhle mi teda budou házet kontraband. Tak počkejte, ještě uděláme jinak. Tady nedám a dáme tady takhle. A ne takhle, ale takhle tady dáme. Tak. Vy by mi házeli kontraband, takže tady ještě musíme udělat plot. A ten plot udělám takhle. A pak takhle, aby mi sem nic neházeli, sičáci. Co tam běží jak cigáni, ne? Takže nekon kam až ten plot napojím, ale asi to udělám rovnou takhle větší. A tady mám dostatek placu nastavení rovnou asi i. No, jsem si moc plac nastavení neudělal. Tady jsem to mohl rovnou udělat takhle, očkej, to udělám rovnou takhle, tak. Čím tak jdou, ne? Drrrt. A teď káci, a teď drrrt, a jak jdou, drrrt. Takový had, ty vole, jak přejíždějí, ne, ty vole. Tak, ještě to uděláme rovnou takhle tady. Aby mi sem neházeli žádný kontrabandy, sičáci.
Ono totiž i přes ten plot se dají hodit věci, jo, že jim jakoby někdo přinese a přes plot jim hodí, já nevím, třeba chlást a tak. Jo, tady jsou zavřený blbouni. Já mám tady teda odevřu, chlucí. No tak. Tak, spokojený jste, jo? Tak tady jedou, drrrr, okolo té mapy, ne? V té tmě toho vidím hrozně moc teda, to se musí nechat. A možná, že bych, a ne, nebudu tam dát pro personál, to by potom měli moc jednoduchý, kdyby chtěli zdrhnout. Tak jakhle protáhneme elektřinu. Takhle s obou dvou. To by mělo stačit. Počkej, nebude, takhle to protáhnu, protože tam bude zeď. Tak, udržba věznice, kolik nám to ještě potřebuje? Najměte dva uklízeče, najměte zahradníka. To už máme skoro hotový, takže tady najdeme teda jednoho zahradníka a dva uklízeče, tak. Tři uklízeče a dva zahradníky, no a jeden stačí, tak. Mohl by si zdát gadget, co právě hraje. Hele, jelikož používám hloupý MP3 v počítači a nepoužívám žádný webový přehrávač jako Spotify a tak dále, tak to bohužel nefunguje na Media Player nebo na něco takového. Prostě odkaz je dole v popisku videa. Maximálně ti tady můžu pustit nějaký písničky, který mám nakrmený v Moobotovi. Dobře, já změním hudbu, počkej. Tam mám ještě jednu hudbu, mám koupenou a tam budeš mít i název písničky, když budeš chtít. A teď si mi to ale nechce dělat. Ani nemám ten Current Song teďko nainstalovaný. Tak jo, tady to máme dobře obehnaný, super. Teďkon teda můžeme zničit tady to. A demontovat tohle. Super, tak. Jsem ať ti zatleskám v Muro 1. Ha, mami. Tak jo, teďkon tady uděláme to klonování, protože nám začíná jít dolů budget. Takže začneme tady řešit teďkon tady ty cely. Klonování, jak se říká, je nástroj lenochů. A funguje to úplně easy peasy. Akorát toho nebudu klonovat moc, protože oni se potom začnou ty blbouni, co tady stavějí, se tam začnou zazdívat potom, jo. Počkej, tohle to otevřu natvrdo. Tak ať to je chvíli otevřený. Tak, ještě tam můžu dořešit tu vodu možná. Rovnou dořešíme ještě vodu. Protože vlastně vím, kde bude ta voda z toho důvodu, že tam mám už vedle to. Tak, super. Tak jo, jdem to teda doklonovat. Šup. Šup. Další dvě. Další. Chcípnula mi asi ta, jasně, chcípnul mi prout tady, takže tady koupíme kondenzátory, šup, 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 šup. A pustíme znova to, generátor, šup, jasný, v pohodě, fungujeme. Už nám funguje i voda, funguje nám všechno, což je fajn. A tuhle tu dole naklonuju radši takhle zvlášť. Ano, tak. Takhle, tak, super. Tak jo, tady dole začneme teda řešit nějaký služby vězňům. A jelikož se mi sem nevejdou to, co jsem chtěl udělat původně, jo.
tak to udělám trošku jináč. A udělám to, zase jsem vzal zajít do prčic. No a to udělám potom ještě, to nebudu tykon dořešit, ještě takhle hrotit. Ale tykon tady udělám to takhle. A udělám to, že sem hledám běžné dveře, tady budou normální dveře, šup. Tady jeden z ty dveře demontuju. A místo toho tam dám zeď. Tak bude taková ulička, z toho budou vstupy do různých místností. Úklid, klubovna, ošetřovna a tak dále, to bude fajnový. Sláďa, bej tebou, tak toho Nightbota moc netráždím, protože jinak ti hodí banána, jo, Sláďo. Moc to fakt nedráždím. Počkej, tady nám chybí ale světla, takže světla musíme tady dokoupit nějaký na tu chodbu. A zároveň se tam zazděl jeden blbeček zase dovnitř. Šup. Tak, světla tam jsou, super. A ještě. Hodíme světla, a tady dokonce je asi to vypadá, no je tam, oni ho ještě nenamontovali blbouni. Okidoki. To by bylo, zároveň tady dáme jednoho strážníka tady do těho bloku cel. Jednoho na návštěvy, jednoho do sprch, aby se tam nezvedali mejdla. A zároveň máme už hlídku strážnejch, takže jednu hlídku strážnejch uděláme takhle, aby tady pochodoval kolem dokola jeden furt. Třeba tady takhle, to je jedno, tak. Už pochoduje, tak si dáme dva takhle pochodovat. Možná bychom mohli klidně strážný i přikoupit, protože se nám za chvíli doplní kapacita vězňů. Ale teď už uděláme to, že si tady dáme už ty ostřejší vězně. To jsou ty s tou střední kapacitou, těch bude taky 16. A zároveň udělám to, aby se mi nemíchali. Tak uděláme to, že tady bude ta minimální spec. A tady bude pouze ta mid-spec, aby se mi nepomíchali v celách mezi sebou, aby se potom neprali. Dáme normální mod dveří už, to bychom klidně mohli. Koukejte, jak spinkají. Tak, a možná bychom mohli udělat i prověrku cel, aby mi tady nějaký sičák někde nekopal tunel pod záchodem. Oni jenom pod záchodem kopou tunely, takhle vykopou se prostě sem ven a jedou. Drrrt. A tady na kraji mapy utečou, tady prostě tady na tom bloku, kam nemůžu postavit ten plot. OK, to už našli 3 pilky, jednu vidličku, nějakou jednu tyč, 4 mobily, záclony a jsou tam nůžky, jako vážně. Tak, a co nám ještě chybí? A důležitá věc, kterou jsem ještě nepostavil, jsou samotky. Samotky upřímně nevím, kam zatím šlehneme. Ale já si přestavím někam jinam ty sprchy. A pak samotky šlehneme taky tady do té mezery. Nebo že bychom tady udělali jeden blok na samotky. Že těch samotek do budoucna bude třeba fakt hodně, jo. Necháme 2 mezeru, 3 mezeru necháme. Tady bude takhle jakoby další blok cel a tak dále. A teď přemýšlím, samotka musí být aspoň 1x1, myslím, že stačí, nebo 1x2 musí být samotka. Nemá daný nároky, jasně, takže stačí 1x1 v pohodě. Že bychom tady udělali takhle jeden blok cel pro samotky. Pro ty sičáky největší, co tady budou dělat největší průšvihy. Že bych to udělal nějak takhle, co? To nevypadá špatně, ne? Akorát by mi to i takhle vyšlo. A nebo... A
A nebo... To je zbytečně dlouhatánský, to spíš uděláme ještě jinak. Uděláme trošku jinak ještě, tím zvýšíme ještě kapacitu věznice. Takhle necháme... Ne, nechám to takhle. Uděláme to takhle, jak to je teďkon, ale... Uděláme ty samotky... Bože, jak to vymyslet? Aby to bylo cool. Jak je tohle široký? Tohle je široký 10 mimo zdí. 10 a pak je už zeď. Nevešla by se sem ještě nějaká samotka takhle semhle, co? Eblvý kurde. Dobře, uděláme jeden blok samotek asi teda. A nebo to ještě udělám jinak, moment, teď mě ještě něco napadlo, docvaklo. Takže takhle udělat zády i, že jo, to je jasný. Takhle. Takhle. A teďkon takhle. A otázkou je teďkon, jak je tohle široký včetně zdí. Takhle celý, 23. A jak je teď široký tohle, podle mě jsem se netrefil. 19. A tam něco má. Zkontroluje ho někdo? Ono fakt nikdo neskontroluje, ne? Baume, co máš? Nic neměl. Planej poplach. No nic, uděláme to nějak úplně jinak. Tohle se mi moc nepovedlo. A to nějak jinak prostě bude udělaný... Že tady prostě udělám další blok cel, těhle těch, co je tady teďkon. Kolikže to má? 12 krát... Tam teďkon to číslo není vidět, jo, 12 krát 24 tady udělám. Nechci zdi do prčic. Já chci základy, 12x24. Raz, dva, tři, mezera, tak. Už to je najednou 25. Je doufám těch 12, vole. Jo, tady jsem se akorát asi překouknul předtím o jedno čísílko. Dejmo se, přijde nás do videa. Co, jak má vás přidat do videa? Jak to myslíš, abych vás přidal do videa? Tak jo, uděláme tady vchod, Objekty, velké mřížované dveře. Na střed? Je to střede? Střed? Já jsem teda teď trefil ten prostředek, ale vypadá to, že i snad jo. Tak a teď tady nějak musím vymyslet ty samotky tady. Chci je tady prostě do tohohle zakomponovat. Ale nevím jak. Každopádně, když bych to tady udělal tak, jak to tady bylo, tak by to bylo nějak prostě... Ale no tak, zrovna autosave to lagnul. By to vypadalo nějak prostě takhle. A jakom přemýšlím, jako že bych tady někde takhle udělal pár samotek. Pyromane, zdravím tě, vítej. No, tohle by šlo, ale. Tady by byly takhle... Tady by takhle bylo pár samotek, tyjo, to není špatný nápad. Ale, když už to tady takhle udělat, tak co to ještě udělat tak, že ještě dám z druhé strany, aby jich bylo fakt dost. Že by to vypadalo takhle, a to zase tady ale budu mít už dvojitou zeď blbě, to ne. Takže to bude vypadat takhle, tady budou teda samotky.
Tam budou ti největší sičáci. Bože, bych to zkusil udělat celý takhle blok samotek, jo? To mě moc nechce. Tak úplně není ale šťastný řešení dělat samotky k celám. No nevadí, zatím to takhle klidně nechám. Ono se zatím nepotentí a pak to stejně vyměním za celý časem a udělám někde blok jenom na samotky. No a potom z toho bloku na samotky, tady když by mi náhodou rozbil dveře na samotku, tak může utíct ven mezi ostatní vězně a dál vraždit, ale zatím tady ty největší sičáky nemám, tak je to zatím jedno. Tak. Tady teďko ještě příjem dáme takhle, aby mi to když tak doplňovalo úplně. Minus jeden vězeň nemá celu. Mám 32 cel a 32 vězňů, jak jeden vězeň nemůže mít celu. Nechápu. Tak jo, teď tady dáme teda dveře na samotku. Nejdřív z toho teda uděláme samotky, šup. O, 4 samotky a 4 samotky to je o ničem jako jo. Ale to zatím jako dokud nedělají takový velký průšvihy, pak to uděláme lepšejší. Tak, samotky by byly. A dát to tady potom doklonuju. Každopádně tady naklonuju tyhle ty dvě sičárny. A jdem tady teda klonovat teďkon další cely, aby jsme splnili ten grant kapacitu 50 vězňů. Kladivo ukrat asi někdo, vole. Wow, tady to jakom píská pěkně. Dva písknuli, jeden, dva. Ten je skoro mrtvej už. Tady teď doděláme taky vodu, musíme tam dodělat vodu, to je důležité, aby si mohli kakat a čůrat a tak. A elektřinu tam taky dodělat takhle. Super. No a teď teda musíme dořešit taky ty granty, které už mám tady vzatý, ty další. Ta kapacita ta už za chvíli bude hotová. A teď teda zdraví a pohoda, to je ošetřovnu, dva doktory a psychologa. Tak. Ošetřovna musí být jak velká. Spíš se asi zařídíme od toho, jak je velký lůžko. Že bych to udělal jakoby takhle asi. Jo, uděláme asi takhle velkou ošetřovnu jenom. Uvidíme, jak to bude fungovat, jak bude kapacita na tom. Tyhle ty dveře přendám samozřejmě na prostředek. A uděláme tam dveře pouze pro personál, což je důležitý. Tak, teď to dáme místnost ošetřovna. Ošetřovna. Nevidím ošetřovnu. Slepej nebo debil. A nebo obojí. Bože, je to možný? Tady je, on je tam jiný znak už totiž. Když tam byl jenom kříž, je tam jiný znak teďkon udělaný, vole. Tak, zaměstnanci, koupíme, aspoň dva doktory máme koupit, šup šup. Jsou tam doktoři a už léčejí zraněnýho toho strážníka a jedem. O, počkej. Och, tak máme tři doktory. Tak, tady jdem pokračovat v tom klonování.
On se toho nesmí fakt klonovat moc najednou, oni jsou totiž takový trošku trumberíně ty co to stavějí. A občas to prostě přeženou a nefunguje to tak, jak by mělo. Tak, služby. To se mi taky jednou stalo normálně, že jsem měl vězně, který byl už permanentně na samotce a i na samotce byl schopný zabíjet prostě strážního, když mu tam nesl jídlo, ne? Tak, zvyšte počet cel na 50, to ještě nemáme asi, tady máme. 16, 16, 32, 42 cel teďkon máme. 43, tohle je 44 asi, ne? Jo. To nevadí, to ještě doděláme někdy v budoucnu. Tak jo. Nějaký výzkum další, co? Tohle hlavně pejsky musíme dodělat. To je důležitá věc. A začínají nám docházet penízky. Takže je na čase přijmout další vězně. Ale já vypnu ty min spec a necháme si dát jenom ty medium spec. A je taky na čase vzít další granty, protože tenhle ten už budeme mít hotovej. Jo, ještě toho psychologa, vidíte to, psychologa ještě. Čekej, kancelář. Tady je. Raz, dva, tři, čtyři, takže takhle musí být velká kancelář aspoň, takže tady uděláme kancel. A to bude kancel psychologa, kam budou chodit si stěžovat vězňové, jak je šikanujeme a tak. V kanceláři samozřejmě musí být kartotéka. V kanceláři musí být kancelářský stůl a židle. A zároveň židle pro každého vězně, který přijde k psychologovi. Tak. Tak hoši, kde jste? Jak jsou na tom vůbec potřeby našich vězňů? Jo, to máme vlastně až když odemkneme psychologa, to je hodně důležitý. Jo, už tam staví tu zeď, tady předpokládám, že zase zazdějí tady, koukejte, tady doprava se některý z nich zazdí, čumte na to. Ne jo, nevěřím. A tak tam zazdí toho. Ne, stihnul víc, je to dobrý. Já myslím, že tam zazdíl toho uklízeče už, ne ty jo. Tak, tady můžeme teda koupit toho, nebo najmout toho psychologa, psychologu, pojď, šup. Máme psychologa. A zároveň tady rovnou můžeme najmout asi právníka, ale ono ještě ani nepotřebujeme, je dost drahej, takže na něj prdíme. Tak, tím máme dodělaný další grant a vrhneme, už tady máme tykon zobrazený potřeby. Tak, chybí jim zábava, chybí jim rodina. To chce poštu a chce to tu klubovnu asi, no. A samozřejmě oblečení, to je potom na prádelnu, tu uděláme v zápětí teď tady. Tak jo, počkat, teďkon, nebo tady, že bychom udělali tu klubovnu, na co tady máme tykon grantíka? 21.17. Kolik vás tady je? 4. Kdo tady je? Napište něco do chatu, schválně. Dostane 20 000 za dokončení. Návštěvní právo. Vybudujte návštěvní místnost, postavte klubovnu, kulečník, dvě televize, pět telefonních budek. To nebude těžký. Telefonní budky ty postavíme ven na dvůr. Počkej, já tady musíme teda trošku ale roztáhnout ten dvůr místnosti tady. Dvorek. Ten dvorek musíme roztáhnout až takhle, aby mohli telefonovat.
A tady teď dáme telefonní budka, tím jim taky klesne ta rodina. Kolik je tam mělo být těch budek? Pět to máme. Klubovnu. Jak musí být velká klubovna? Nemá určený vnitřní, musí být prostě jenom vnitřní prostor, takže to taky nebude těžký. Raz, dva, tři, čtyři. Každopádně tam uděláme teďkon ten vstup na normální dveře. Tam můžou vlastně chodit vězňové normálně. A dáme tam kulečník jeden, tam má být, že jo? Já jsem si chtěl vyměřit, jak je ten kulečník velký. To vypadá pěkně, tak to dáme takhle, ať to uděláme jakoby širší trošku. Je to jedno, tady uděláme potom nějaký úklid. Tak, tady dáme nějakou židli. Tady jim dáme televizi, nevím proč tam musí být teda dvě televize v klubovně, ale tak budiš, dal se mi obráceně. Takhle televizi, ještě jim tam dáme někam takhle do rožku rádio, ať můžu poslouchat. Místnosti, klubovna, označíme to. A máme hotový další ten. Máme hotový další grant. Tak. Certifikace bezpečnostních postupů. Nevěte šepa v bezpečnosti, najměte se strážních, odemkněte hlídky v byrokracii, to máme vlastně hotový už. Tři stráže do hlídek, máme ve stráži jenom dva, že jo. Rozmístění hlídka stráží. Šup, hotovo. Vládní bezpečnostní hodnocení. Přiřaďte dva převody do hlídek psovodu. A přijďte dvě ozbrojené stráže. Ozbrojené stráže se mi dělat moc nechce ještě. Oni jsou docela jako potom nevýhoda v jedné věci, že oni jakoby utlumují ty ty vězně, oni potom nechtějí pracovat, vzdělávat se a tak. Noob, sračka, děcka zasraný, ty vole, kámo, jsi v pohodě? Úplně maximálně v pohodě, jo? Hlavička tě nebolí, když jsi se bouchnul ráno, když jsi stával, nebo máš nějaký komplex, že tě maminka, vole, s tatínkem šikanujou, nebo ve škole tě šikanujou, nebo já nevím. Každopádně super, že jsi přišel, já ti děkuju za zhlédnutí a za to, že mi děláš sledovanost a zase můžeš jít, ahoj. Tak. Tady takovou uděláme úklid, tam musí mít minimální velikost 3x3. Což 3x3... Tohle je větší, a on čím ten úklid je potom větší, tak tím více tam může pracovat vězňů, takže to necháme rozhodně v jakhle velký. A dáme tam asi normální dveře tam dáme. Ono čím více tam je jakoby místa, tím více tam vězňů může potom pracovat, což vám ukážu za chvíli. Tak. Tady může pracovat, tam ještě nemůže vlastně pracovat nikdo, protože ještě nemáme daný ty učení jejich, jo. A tady může pracovat 6 vězňů a na to nemusí mít žádný vzdělání. Kuchyň, za chvíli rozhodně budeme dělat větší. Oh, tady se to pere. Wow. A docela brutálně se to tady porvalo. Tak, teď je pěkně zavřete do tý. Tady do tý tý. Ten je skoro mrtvej, ty vole, ten už jako neměl moc. Tak jo, teď on taky musíme udělat ty psovody. Psovody máme vyzkoumaný a psovodi, nebo psy, jsou to nejdůležitější v této hře. Protože pokud vám vězňové chtějí zdrhnout tím, že kopou tunel, tak psy jsou jediný, kdo to dokáže odhalit. Je šance, že když dáte prověrku cel, tak je šance, že to odhalí strážný, ale malá šance. Jediný, jak to 100% odhalit, je, že prostě ručně vemete a demontujete záchody a zase ty záchody namontujete. Tím 100% zjistíte, že vám chtějí zdrhnout, že vám kopou tunel. Ale lepší řešení je udělat si tady takovouhle věc, že si tady takhle udělám plůtek. Že si takhle udělám plot a koupím tam jakoby boudy pro psa. Ale podmínkou, že to musí být uzavřený, jo.
Tak, teďkon tady dám psí výběh. A koupím tam boudy pro psa. To by mohlo stačit 2, 4, 6, 7. Jo, to by mohlo stačit. A v tuhle tu chvíli, když budeme mít boudy pro psa, tak si můžu vlastně koupit psovoda. Ale on ten psovod není úplně jako levný, když se podíváte, jak on stojí 5 kg a 150 na den. Normální strážný stojí 5 kg a 100 na den. Ještě to není takový hrozný rozdíl, jako třeba tady oproti tomu ozbrojenci, jo. A nebo třeba doktor, ten je docela drahý. Tak. A jako, já si koupím takhle psovody, jo. Já koupím těch psovodů víc, i když jak jsem využil jenom dva, tak já koupím aspoň 4. Protože oni se na těch hlídkách budou střídat. A jako tady dám hlídka psovodů. A tu hlídku dám takhle okolo zdí, kudy ty vězňové věžně utíkají. Tady bude jeden. Tady bude druhý. Tady bude třetí. Zároveň ten psovod je dobrý jednou psovoda dát k dodávkám, aby prostě ten pes čmuchal o tom, co se přiveze a co se tam jakoby válí. Další psovod je dobrý dát, aby chodil v kuchyni a třeba takhle do skladu. A ještě jeden psovod, když jsme u toho, je dobrý hodit takhle na recepci a na návštěvy. Protože on zase z těch lidí vyčmuchá alkohol. Když jak tak přemýšlím, na těch dodávkách je zbytečný. Já hodím semhle. On bude chodit tady, protože vlastně všechno se nosí do věznice Tudma. Se nosí všechno do věznice. On bude čmuchat tady. Takže v tuhle chvíli potřebuji 1, 2, 3, 4, 5, 6 psovodů. Já jich mám 7, takže ještě přikoupíme boudy. Psovodů musíte mít víc, než máte jakoby potřebu. Jo. Je to z toho důvodu, že oni se vlastně na těch strážích taky střídají. Jo, ty psovodi. Tak, psovod. Kde se by mohlo stačit? Tak. To máme... Teda ty ozbrojený stráže se mi nechce kupovat, jsou drahý jak hovado. Ajajaj. No a teďkom přijde ta věc, že musíme postavit větší kuchyni, větší dolnu, protože tady to už nám nestačí. A hlavně přemýšlím, kam to postavíme, ale myslím, že bychom to mohli postavit tady nahoru. A pak tady to zbourám celý. Je to ta jídelna kuchyně je lepší, když je vedle skladu, no. Nebo že bych tu jídelnu prodloužil tady dolů a pak udělal dvorek vedle kus, to je dobrý nápad. Oh, kde jsi vzal nůžky, ty vole? Tak. Kdyby se mohli dát taky jednu hlídku strážných, který tady bude trošku takhle občas nakoukne do těch místností, dokud nebudeme mít kamery. Až budeme mít kamery, tak tady už tuhle tu hlídku zruším a dám tam kamery, prostě dám tady jednoho, který tady bude bachařit na chodbě jenom. Tak, jednoho tady máme. Ok, myslím, že docela se nám vězení rozrůstá. A teď bychom mohli teda zvýšit tu kapacitu vězňů ještě. Takže bychom nejdřív udělali... Uděláme tu kuchyni teďko, dokud spějí. Když oni za chvíli se probudí, to nestihnu dodělat. Přemýšlím teďko, že bych to udělal fakt takhle velký, ať mám do budoucna dost velkou kuchyni a to. Jasně, uděláme to na fera. Ne. Objekty, demontáž objektů, tohle taky zdemontuju teďkon, šup. A dělejte hoši, dělejte, makejte. Tak, a dáme tady základy cihlová budova. A uděláme to teda teďkon. Takhle velký, tak. A makejte, šmejdi. To nestihnete, než se probudí. Tak, zároveň tam uděláme rovnou velký mřížovaný dveře na vstup.
Potom tam dáme ty dva detektory kovů, kdybych ho viděl, kde ten detektor je, tak ho tam dám, ale já ho zrovna teď nevidím. Tak, dáme tady takhle dva detektory kovu. A zároveň ještě musíme postavit tady zejdolu. Dolu. Oh, jedno úmrtí dnes, kde se pobili? Bezvědomí a mrtví. Pustí no, máme první úmrtí ve věznici. Jo, hod, asi někomu upadlo ráno mejdlo, no, to bude ono. Tak. Tak on tady ty místnosti musíme dooznačit celý a musíme tady trošku udělat lepší ty sedačky a tak. Dobře, podívejte se, my máme hrozně málo místa pro všechny ty vězně, takže proto to zvětšuju. Tak, a i samozřejmě oni nestíhají už podle mě i vařit, co? Je tady to je. No jasně, máme málo nakrmených vězňů už i, takže oni jsou potom i naštvaný. Kuchyň a... Jídelna, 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 tady je jídelna, tak. Koukám, že už ani nestíhají uklízet. Ten hrnec tam na zemi, ne. Takže rovnou ještě uděláme to, že koupíme dva kuchaře navíc, ať stíhají dělat. A rovnou i samozřejmě do kuchyně koupíme další věci. Tak teď poznám, jestli to je správně, vole. Nepoznám. Tak. Tady dáme ty věci na odkládání a lednice. Řezy jim dáme. Vejdou se takhle vedle sebe ty dva řezy, co? Vejdou. A tenhle ten sporák demontuju. A ty sporáky pořešíme. Zase jak ten sporák přijde, podle mě takhle asi. A ty sporáky pořešíme asi takhle. Tak mají dost místa. Tak. Řekl jsem, že tady ten sporák demontuju. Ouk zase perou, ty vole. Jo, koukám, že už jsou někteří jakoby max pec. Jo, toto už je max pec, jakoby, protože oni už tady udělali nějaký další věci ve vězení, něco provedli, tak se přehodili do větší, jakoby, nebezpečnosti ty vězňové. Předpokládám, že ty se podíleli někteří na tom zabití. Krádež auta, 9 let, super, no. Tak, moment, tady takové musíme ještě navíc dvoru, ale. A tady to na elektriku, to je píchnutý dokonce, koukám, to je super. Ten řekl, že tenhle ten sporák demontujete, ale ten tam nebude už. Tak, a teďkon už můžeme udělat jednu věc. Že tady máme teďkon programy a my tady teďkon zapneme program kuchyňská bezpečnost a hygiena. Sice mi to stojí nějaký prachy, ale... Ty vězňové se teďkon budou jakoby nějakým způsobem mít možnost vzdělávat a budou moct potom pracovat v kuchyni. Ale teďkon je tady trošku problém, že my tady musíme editovat, ne editovat plán, ale musíme těm vězňům do programu, do režimu, je musíme hodit práci teďkon. A tu jim třeba hodíme teďkon řekněme všem tady. Tak, tady budete pracovat kluci. A nebo bysme to mohli udělat trošku jináč. Je docela dobrý ty s minimální ostrahou a ty s maximální ostrahou strkat zvláště. To z jednoho důvodu. Oni ty s tou minimální ostrahou jsou takový ty přizdi sráčové, který jsou potom šikanovaný prostě, jo. Takže oni budou mít práci v jiný čas než tihleti. A to samý dvorek budou mít v jiný čas než tihleti. Takhle se budou trošku překrývat, uvidíme jak to půjde. A zároveň tyhle ty tady budou v celé, tak. Pak ještě předěláme ten program, to zatím nevadí. Ale teďkon teda už můžeme pustit ten program, protože... Teďkon už by tam mělo být místo, tak jeden stačí, jeden se zajímá zatím jenom, jo.
On se bude zajímat víc. A zajímá se hodně o dílenskou bezpečnost, takže to potom taky uděláme. A základní vzdělání se taky hodně zajímá už, jo, to je docela dobrý. Slyšení předčasného propuštění. No vidíte, to parole bychom taky mohli udělat. Takže uděláme místnost, nebo jednací místnost, nebo jak se to jmenuje, ačky, jak se to jmenuje, jednací místnost myslím. Rozhodovací místnost, 5x5 aspoň. Takže takhle. A tady už teda uděláme zeď. A zároveň jim tam musíme udělat, aby se tam taky nějak mohli dostat, že jo. Tak jim tady uděláme mřížované dveře. A budou chodit přes náštěvy hol zatím. A to pak taky, tak to se dá kdykoliv předělat. A musíme tam hodit hlavně ten návštěvnický stůl, přes který oni, jakoby tady bude sedět ta porota v uvozovkách a na druhé straně ten vězeň. Máme tam takhle asi dva. Uvidíme. Tak. A rovnou teda pustíme i program předčasného propuštění, nebo slyšení předčasného propuštění. A tam to je udělané vlastně tak, že on když si odkroutí to, co má, tak on může požádat o předčasné propuštění a když ho propustíme, dostaneme za to peníze. Sice mi to zase stojí nějaký peníze, nevím tekon kolik, ale nestojí. Mně nestojí nic, tato mě stojí stovku na sezení, no. Tak a zároveň bychom tam mohli dát jednoho strážného, asi možná, aby tam neprali. Zase s raservou. To je ničí dveře na samotku. Co ti jebe, ty vole? Špatná nálada, no. Nečekaně. On tam opravuje ten dělník ty dveře a on ho tady prostě o to. Se už nedivím, že máte špatnou náladu, ale nebojte se, prádelna bude v zápětí. Podle mě jim vadí to oblečení teďko nejvíc, co? Počkat, potřeby. Rodina jim furt vadí, a teď máme to, návštěvní místnost, mají... Budky jsem jim dal pryč, budky musím vrátit, vidíte to. Budky, objekty, telefonní budka, ty jim tady musím vrátit zpátky ty telefonní budky. To už se to rve výdelně, ty kokso. A jako ne málo. Tak kolik mrtvejch? Ty oni to zvládli, mám dost strážných docela. Takový krve tam. Tak a určitě musíme taky ještě dořešit tu jídelnu. Ta jídelna je fakt průšvih teďkon. Takže tam musíme dodělat ty stoly, to jsem předtím nedodělal, blbeček. Lavici. Jo, bych mohl udělat i, jo, to udělám asi tadyhle, že ty dveře šoupnu. Nebo ne, já to můžu udělat vlastně takhle, počkej, tady ne. Bude jako vstup takovej. Servírovací stoly tady taky ještě hodím další, takhle semhle někam. Tam vyjde akorát, co, hezky. Není obrácený ten stůl? Ne, není dobrý. Tady zrovna blbě ty vole ten výstup z tý jídelny. No to je tady ale fakt blbě ten výstup z tý jídelny. Hodně blbě. Kvůli tomu šoupnu, prostě přebourám dveře kvůli tomu. A hotovo. Tohle to demontuj. A dáš ten dřez o jednu dolů. Tak. Zároveň demontuješ ty dveře tady. A dáš ty dveře sem. Tak, prostě kvůli stolu jsem přebůral dveře a půlku místnosti, víte co, v pohodě, v klidu. Tak, co pejsi, něco našli, tady něco štěkalo zrovna?
co ty jsi tady zase proved? Samotka 60 minut a samotka 4 hodiny. Napadení zaměstnance, napadení vězně, nalezení zbraně. To je super, no. Tak, provětráme jim celý trošku zase. Tam to se nějaký nůž našel, tyjo. Na ten dvorek ještě musím vrátit ty benče. Spirací lavice. A ten dvorek jim trošku ještě zvětším, to je fajn nápad. Tak povědete, jak vás tahle hra baví, nenudí vás to už? Nepřidávám si přátelé na Facebooku, nechci si tam nikoho přidávat. No tady asi nebude tunel, to je nějaký fake poplach. Tak jo, teď on tu prádelnu půjdeme pořešit. A tu prádelnu bych viděl, že udělám... Tyjo, to je dobrý nápad, ale tady takhle udělám takovouhle věc. A nechci zdi, kurde. Tohle to chci. Tady udělal z cihly, jo. Bože. Prahu je blbě, ale že tady z cihly. To počkej, to přebourám kvůli tomu snad, ty vole. Oni by mi asi ale vzali čáru, co? Nevzali. Jo, vzali, tady to není uzavřený. Vypadá fakt blbě tohle, ale. Tohle trysknu. Je podle mě tykon spinkají, tak to stihnu v noci přebourat, co? Jo, stihnu to přebourat. Honem, dělejte! Dokud vězni spějí. Haha, stihnul. Tak a teďkon ještě tohleto přebourám. Šup. Tady už mi to je jedno, tady už to je zatím, tady už to je za plotem, jo. Zajímavá tahle hra, jo, pro vás, tak to jsem jedině rád, že to je pro vás zajímavý tahle hra. A to hned vypadá líp. A zároveň teda udělám ještě jednu věc, že tady teda chci... Se nám zase rvou, ty vole. Já jsem tady taky udělal z cihel celý. Bože. Ty cihly prostě vypadají divně, když to je kombinovaný s tím betonem. Jinak to žádný jiný význam nemá, jo. Prakticky je jedno, z jakého materiálu to je, ale když to je takhle kombinovaný, tak mně se to nelíbí prostě. Když jsou ty cihly kombinovaný s tím betonem. Ono to nestojí ani moc peněz, když se prostě podíváte, tak ono to vymění, stojí pár korun. Tak a teďko, no to chci udělat... Za prvý teda, teďko mohu se zbourat tady ten plot a oni by se ho měli zbourat snad sami. Teďko chci takhle betonovou budovu a chci to... nalepit takhle tady k tomu. Tunel? To není tunel, to nic. Tak dělejte, stavějte, kluci. Ale chodí do klubovny, chlapci. A kolik máme hodin? Hele, ono už bude 9:45, tak doděláme tady tu prádelnu a potom půjdeme asi
už končit. Ať neuděláme dneska všechno, když do vyzkoumání rozsudku smrti nám zbývá fakt hodně ještě. Aha, proto jim to trvá tak dlouho, oni tady čekali na otevření. Teď zase jdou horem, taky nevidí, kudy by šli. Oni tam ten pod fakt nechají? Jako really? Já myslím, že ten pod zbouráte, hoši, ale... To jsem zvědavý, jak to dopadne, tohle. A tak zase jdou spodem někteří. No tak, honem. Já už jim odevřel strážný, já ne. Tak už to někdo dostaví, ty vole? No dostaví to někdo? To nikdo nechce dostavět? Podle mě tam dělá borda ten plot. Jo, už tady někdo přišel ještě s jednou kostičkou, musí někdo přijít. A hurá! A teď to bude vyžadovat vstup určitě, ne? Nevyžaduje to vstup. No samozřejmě teď se to tady zazdílo trošku. A já to chci ještě tady, to jsem předtím nemohl udělat, tam by se to totiž zazdílo. Beton. Takhle, tak. Tady zbouráme tuhle zeď. A dáme tam, jsem totiž bugnul ten plot do té zdi. A dáme tam beton taky. Tak a tady uděláme... Jsou normální dveře? Jo, jsou. Tady demontujeme. A tady... Tady to přijde taky zbourat, jakoby. Ale ještě se musím zvenčí dát ty dveře, tak. Tak dělejte hoši už, doběhněte se už s tím. Mě zajímalo, jestli už tady někdo zbourá teďko, no. Když už tam můžou. Jaha, už to byla. Hurá. Už by měli i tady to zbourat. A ještě tam teda místo toho dáme tu betonovou zeď, tak. Tak doděláme takovou tu uličku. Aha, tady máme první tunel asi, to vypadá. Takže zkusíme prohledat tuhle celu. A tuhle celu. No, to je jenom jedna vaječka, mělo bych tam být víc, uvidíme, jestli ten bez ještě tam zastaví jednou. Ale možná pro jistotu uděláme to, že tady takhle odmontujeme pár hajzliků. A jestli pod něma nebude děura. Samozřejmě tam hned potom vrátíme zpátky. Tak tam není nikde děura. Autosave, dobrý, super. Tak, jak jsme na tom vůbec s generátorem, ten už se bude na pokraji smrti, ne, není ještě, dobrý. Tady teďkom protáhneme elektřinu asi takhle a uvidíme takhle někam sem, tam někde bude zeď ještě. A teďkon tady teda postavíme konečně prádelnu. Ale teďko nevím, jak to bylo s tou prádelnou, na to se schválně podívám na net. Počkej, tady by měl být odkaz na Wiki, jasně je, hele. Jak to bylo s tou prádelnou? Myslím, že bylo jedna pračka, dvě žihlicí prkna a čtyři
jak se to jmenuje, koše. Místnosti. A chci laundry. Tady laundry. A jak to tam teda bylo s tou prádelnou? To doporučený. Oprčisté je ta oficiální vikina, nemá to, co chci. Prison Architect Laundry. Jo. Jeden koš je na 16 cel a jedna laundry machine potřebuje 4 koše. Laundry machine je ta pračka. Takže jedna pračka potřebuje 4 koše a jedna pračka potřebuje 2 žihlící prkna. Jak jsem to říkal, jedna pračka, 2 žihlící prkna, 4 koše a to v pohodě vlastně by tykon stačily v pohodě ty 4 koše na celou prádelnu. Tak jo. Tak. Kam uděláme laundry? Hned tady proti vchodu mohli bychom. Takhle velká by mohla stačit, myslím, že ona nemá požadavek na místo. Prádelna, nemá požadavek na místo, super. Dáme si troječku. Tak, já se tam zpátky, ať vidím chat, co mi píšete. No a už ubejvá to, takže končíme. Dobře, už myslím, že to je zase to a byl to naštěstí panej popach. Tak a do laundry dáme asi pro personál, tě tam někdo pouští, aby tam nedělali bordel. A rovnou tady dáme další. Tak, místnosti, prádelna tady. Šupajda. Tak a do prádelny potřebujeme. V tuhle chvíli zatím jenom. Ona se nedá otočit pračka, aha. Jednu pračku. Dvě žehlící prkna. Raz, dva, tři, čtyři. To by znamenalo, že by nám to mělo začít na 4x16 vězňů, což je úplně maximální pohyb, zatím nemáme ani náhodou. Tak, pračka samozřejmě potřebuje vodu a potřebuje proud. Vodu tam zkusím natáhnout, to by mělo zatím zvládnout, nebo já tam rovnou, ne, to zvládne. Natáhnu tady o tak. Přemýšlím, že jsem tu laundry mohl udělat ještě větší, tak se mi sem vejde málo vězňů. Ale 7, to stačí. Tak, na úklid se nám vejde 6. A do kuchyně se nám vejde taky 7, to je super. Když budou chtít makat, tak můžou. Tak, a teď konečně prout, ten natáhnu tady otať třeba tak tím takhle. Z druhé strany by to bylo blíž, asi možná. No to je fuk. Už zase perou. A jednou umrtí dnes. Tak který to byl? To co tady byl, chlape? Výtržnosti v opilectví. Prechovávání omamných látek. Super. No nic lidi. Tímto končíme. Máme prádelnu. A máme smrt jednu. Světlo demontovat, nevím proč tady bliká. Jo aha, to bliká žihlící prkno, já jsem ho narval ke zdi a ono tam nemůže k němu si stoupnout, jasně. Musíme dát takhle ty žihlící prkno, jestli jim to bude vadit takhle míň. Pět nebo třeba tři, třeba dvě.
Proč ta bračka do pečice ještě furt bliká voda, teď mám vodu. On tam se nenamontovali tu jednu trubku ještě. Tak, měli by teď klesat už potřeby hygieny. Jo, vlastně, hele, úplně v pohodě. Oblečení už je taky míň. No, máme docela pěkně už teď, kromě toho oblečení to nic moc. A už to je docela dobrý. No nic lidi, končíme. Já doufám, že se vám dnešní stream líbil. Tak, dáme stream. Jo, já jsem teda poslední streamoval na tom. Na 16-hodinovém streamu koukám. Dneska máme kolik? 2.1.2016, tak uložit. Já vám díky, že jste se koukali a mějte se fajnové lidičky. Čau, ahoj.